Soupravu k huštění pneumatik můžete použít k opravě poškozené pneumatiky, pokud k defektu nedošlo na bočnici a pokud jeho rozměr nepřevyšuje 4 mm. Před provedením opravy odstavte vozidlo tak, aby nebránilo v provozu. Zapněte nouzová světla a nezapomeňte aktivovat parkovací brzdu. Pokud parkujete na krajnici, nezapomeňte upozornit ostatní účastníky provozu na svou přítomnost pomocí výstražného trojúhelníku. Souprava k nahuštění pneumatik je uložena v úložné schránce pod krytem v prostoru pro nohy u spolujezdce vpředu. V závislosti na modelu připojte nebo přišroubujte hadici kompresoru k nádobce. Dále připojte konektor hustící nádobky k ventilu na kole. Nakonec zapojte napájecí kabel do zásuvky příslušenství. Charakteristiky tlaku v pneumatikách jsou uvedeny na rámu dveří na straně řidiče. Spusťte motor a poté zapněte kompresor, dokud není dosažen požadovaný tlak. Pokud nebylo minimálního tlaku 1,8 baru dosaženo do 15 minut, oprava není možná. V takovém případě se obraťte na autorizovaný servis. V opačném případě, pokud došlo k překročení doporučeného tlaku, stlačte toto tlačítko, abyste tlak snížili. Po dokončení opravy proveďte jízdu na vzdálenost přibližně 3 km při rychlosti nižší než 60 km v hodině za účelem rovnoměrného rozložení produktu v pneumatice. Poté zastavte a zkontrolujte tlak. Upozorňujeme, že tlak je potřeba kontrolovat u studených pneumatik. Pokud je tlak vyšší než 1,3 baru, ale nižší než je tlak doporučený, upravte jej pomocí hustící soupravy. Pokud je tlak nižší než 1,3 baru, oprava není možná. V takovém případě se obraťte na autorizovaný servis. Upozornění, tato oprava je pouze dočasná. Umožní vám jízdu maximálně rychlostí 80 km v hodině a na vzdálenost maximálně 200 km. Je nezbytné, abyste si co nejdříve zajistili profesionální opravu nebo výměnu pneumatiky.